Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. Minule jsme mluvili o tom, proč tak rád pracuji s podnikatelskými rodinama. A teď bych rád navázal tématem, uh, který třeba právě pro podnikatelské rodiny vždycky dřív nebo později přijde, a to je, co vlastně s mojí firmou v okamžiku, kdy já už v ní nebudu. A konkrétně bych se chtěl podívat na to, co vlastně můžete dělat, když nemáte tu svoji firmu, komu předat v rámci rodiny. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager v Cimpel a partneři, kde se specializujeme na právě práci pro podnikatelské rodiny a pomáháme jim s ochranou jejich rodinného bohatství a následným předáváním, zprávou a čerpáním, tak aby v té fázi, kdy už třeba nejste aktivní ve firmě, vám generovali ten průběžný příjem a zajišťovali tu dlouhodobou kontinuitu a majetku pro vaši rodinu. Pojďme se třeba podívat na to, jaký vlastně máme ty možnosti ve chvíli, kdy a už a potřebujeme nebo musíme a chceme firmu opustit a a nemáme toho v nástupce. Protože samozřejmě, já bych řekl, že ideálním snem každého podnikatele, ideální představou je, že se podaří tu firmu předat v rámci rodiny. To znamená, že na moje místo nastoupí třeba někdo z mých potomků, který budou v té mojí práci pokračovat a já třeba budu v rámci toho svýho důchodu čerpat z firmy nějaké dividendy, ale. To řízení, tu aktivní operativu si převezme takhle někdo jiný. To je ideální scéna, nebo často je to ideální scéna. Bohužel, statisticky ve větších, větším počtu případů je nenaplněná. Je to z důvodu toho, že rodina třeba není úplně v kondici, který by mohla takovouhle transakci realizovat. Děti nemají motivaci, nemají chuť se pustit do té vaší role, nechtějí převzít takovou míru zodpovědnosti, nebo nechtějí třeba prostě žít života, který jste žili vy, mají jiný hodnoty, mají trošku jiný nastavení toho svého života, než třeba ta naše generace. Takže Nepovedlo se, tahle varianta, přesto víte, a bohužel prostě ten život a v tom, možná bohu dík, ten život a v tom našem nastavení říká, že všechno musí jednoho dne skončit, nic netrvá věčně, takže každý začátek má taky svůj konec a to platí i o té roli manažera nebo vlastníka vaší firmy. Tak je teda dobrý se zamyslet tím, jaký mám další možnosti. Jsou vlastně tři takové základní ty varianty a samozřejmě mají svoje odnože dál. Tou první variantou je varianta prodeje. To je asi jasná napadne každýho. Pokud prostě ve firmě nebudu už dál chtít pokračovat já, tak ji můžu nabídnout a můžu ji prodat, pokud je firma k prodeji. Hodná, ne samozřejmě každá firma je vhodná k prodeji, tak ji může koupit někdo jiný, kdo v ní může pokračovat a v tom podnikání může pokračovat dál. Druhou variantou je, že můžu firmu nechat manažersky řídit, to znamená, že může pořád zůstat v mých rukách, ale můžu najmout tým nebo člověka, který převezme tu moji roli a bude ji plnit vlastně za mě, podíváme se na to. A samozřejmě tady je tady pak taky varianta, že můžu firmu zlikvidovat a a vzít si z ní vlastně ty, ten kapitál, který v čase vygenerovala a který třeba v ní zůstával nebo který byl kumulovaný třeba v nějakých zásobách, skladech, materiálu nebo třeba v nemovitostech. Takže to jsou takové tři základní cesty, které se ukazují ve chvíli, kdy nemůžu firmu prodat nebo nechci z nějakých důvodů prodat tou standardní cestou. Pokud se podíváme, nebo předat, pardon, předat tu standardní cestu v rámci rodiny. Pokud se podíváme na tu variantu prodeje, tak tam nejčastěji vydám dva takové scénáře, a to je prodat firmu externě, to má prodat ji někomu zvenku, anebo nebo firmu prodat tak interně, to znamená prodat ji někomu třeba ze zaměstnanců, je to vlastně takový ten manažerský prodej, kdy si firmu odkoupí třeba ten váš manažerský tým, který ve firmě je. A nebo samozřejmě jsem viděl modely, kdy najmete toho ředitele s vizí toho, že se v horizontu například dvou, tří let s firmy stáhnete a ten podíl mu prodáte a ty dva, tři roky se vlastně věnujete tomu, že ho připravujete za první na tu roli a za druhý, že připravujete to financování, protože ten management většinou nepřichází s tou kupní cenou v hotovosti, že by ji měl někde našetřenou, že se musí ta kupní cena financovat nějakým alternativním způsobem, to znamená skrz nějaký třeba bankovní financování, ale taky jsem viděl variantu, jeden z našich klientů prodával firmu tím, že ten, ten kupující, ten manažer, který mu ji předával, tak zaplatil nějakou částí kupní ceny hotovosti a pak měl nastavený vlastně splátkový kalendář na Několik let, kdy vlastně každý, bylo to ne že měsíčně, ale jednou ročně vždycky, v rámci třeba vypořádání dividend a refinancování nějakých vnitřních půjček, tak vyplácel tomu mimo klientovi tu kupní cenu. A proběhlo to bez problémů, všechno splatil. Firma je dneska na výrazně vyšší výrazně valuaci, takže i jemu se to vyplatilo. A ten náš vlastně klient ještě s ním vlastně dlouhý roky a potom prodeji spolupracoval na takové konzultační bázi a dělal mu, dělal mu, mentora. Takže to byl hezký, hezký příběh s velmi dobrým koncem když se budeme dívat na ten prodej externí, tak tam můžeme vidět, že většinou přichází do firmy z pohledu těch kupujících nějaký buď strategický investor, anebo nějaký finanční investor. tím strategickým investorem můžeme vzít pro příklad to, že třeba firmu koupí nějaký konkurent, který ji chce třeba použít pro rozšíření svých služeb. Nebo často je to to, že přijde nějaký třeba velký korporát, který koupí firmu a rozšíří si tím to svoje portfolio, doplní ho třeba v nějaký segment, anebo to může být zahraniční třeba společnost, zahraniční třeba holding, který nákupem té vaší společnosti si rozšíří další region, nebo koupí vlastně tu vaší firmu proto, aby třeba měl zastoupený region České republiky, anebo třeba nějaký konkrétní region v České republice. Druhou variantou je potom varianta, že přijde takzvaný finanční investor, což bývají třeba private equity fondy, nebo to může být nějaký multifamily office nebo family office, který kupuje tu firmu s cílem na ní vydělat v nějakém horizontu, to znamená většinou kupuje s cílem tím, že firmu koupí, udělá nějakou základní restrukturalizaci nebo optimalizaci vlastně těch vnitřních firmních procesů, využije různý finanční páky, to je samozřejmě část si koupí za svý, ale část, větší část financou zase nějakým připraveným úvěrem. A ten úvěr se snaží potom v tom horizontu držby firmy, což je většinou cyklus pěti až 8 let, tak se snaží ten úvěr splatit ze zisku firmy, tak aby ta výsledná cena, za kterou budou potom prodávat, jim generovala zisk už jenom sama o sobě v tom, že dostanou zpátky ty peníze, které do firmy vložili a zároveň jim vygeneruje větší hodnotu tím, že firmu prodají dráž. Tak to je, to je ten finanční investor. Samozřejmě, že jako majitel při tom prodeji, pokud chcete, nebo je, je to blaho firmy pro vás důležitý, tak je dobrý přemýšlet, jaký typ toho investora je pro vaší firmu ten pravý, protože každý z nich se bude chovat trošičku jiným způsobem, a bude mít trochu jinou strategii, jak na té transakci vydělat, ale je potřeba si uvědomit, musíte si to uvědomit i vůči zaměstnancům, že přijde někdo, kdo prostě bude se na tu firmu dívat mnohem víc skrz Excel, mnohem víc skrz tabulky, mnohem víc skrz právě nějakou využitelnost vnitřního kapitálu a tak dále, a že je čeká prostě období, kdy budou muset možná makat o něco víc, než v době, kdy byla firma v rodinných rukách a třeba jste víc zohledňovali jiný třeba priority, než jenom tu ziskovost. Každopádně to je biznis, takhle prostě to podnikání funguje, není to něco, čeho se zase musí zaměstnanci extrémně obávat, ale je potřeba účastnit, že se prostě tím prodejem a vašim odchodem něco změní touhletou fází vlastně dochází k inkasu peněz pro rodinu nebo pro majitele tím, že dostávají většinou, větší část těch většinu těch peněz jednorázově při prodeji a pak mají nějaký takový earnouty, to znamená, že jim třeba ten kupující vyplácí ještě nějakou menší částí kupní ceny v následujících obdobích, třeba dvou letech, třech letech, podle naplnění nějakých kritérií. To je samozřejmě, vy prodáváte firmu s nějakou historií, ale taky s nějakým budoucím výhledem. Říkáte ano, tady my jsme dokázali tohle a tohle, teď máme ještě před sebou vidíme, že v dalších letech nastane. A ten kupující říká: OK, pokud to nastane, tak já vám dám tuto, tu část peněz ještě. Pokud to ale nastane, tak vám dám třeba menší část peněz. Často je to taky tak, že v té firmě ještě po dobu třeba jednoho roku nebo dvou let je motivace, aby ten prodávající se trval a pomohl s tím plynulým přechodem, ale měli jsme situace, i kdy skutečně byl motivací toho prodávajícího skončit z řady důvodů a i tohle varianta vlastně funguje, když skutečně prodáte, předáte klíče, odcházíte a už vás to, co se děje dál, nemusí zajímat po operativní stránce. Tak pokud dochází k prodeji zaměstnanců, i tady jsem viděl několik úspěšných příkladů, například jeden z našich klientů jednalo se o menší firmu, takhle prodával svůj podíl právě jednomu ze svých kolegů. Jednalo se vlastně o firmu v IT segmentu s takovým specifickým produktem, který měl jednoho klíčového zákazníka, takže bylo jako složitý uvažovat o, ten, o, tom externím prodeji případně jinak než tomu jednomu zákazníkovi, který oni ale v tu chvíli zájem neměl. Takže ten prodej uvnitř firmy se ukázal jako smysluplný a tam zase teda docházelo k tomu, že se vyšlo vstříc těm kupujícím těm zaměstnancům tím, že se tam zvolil takový delší splátkový kalendář a oni můžou tu kupní cenu splácet z velké části vlastně z těch zisků, který firma generuje, takže i pro ně to bylo přijatelným, finančně přijatelným řešením. Viděl jsem taky například situaci, kdy jeden z našich klientů vlastnil relativně velkou firmu úspěšnou, která byla vlastněná více rodinama, bylo tam, bylo tam více než pět zakladatelů, každý vlastnil rovným dílem a jejich motivací bylo, aby ve firmě ty vlastníci vždycky pracovali. No, což samozřejmě funguje do nějakého věku a v určitém věku prostě ty zakladatele odchází třeba do důchodu nebo prostě taky odejdou ze života. A tady vlastně jsme hledali řešení, jak to udělat, aby firma v rukou těch zaměstnanců mohla zůstat. A nakonec vlastně tím řešením se ukázala vlastně dohoda společníků, kterou oni si definovali to, že v případě, že firmu opouští, tak jsou vlastně, tak jsou vlastně povinný ten podíl prodat do firmy byl, nebo je jasně stanovený klíč, jakým způsobem se ten podíl v aktuálním okamžiku valuje, se vyhodnocuje a firma má nastavený finanční plán na to, aby byla připravená vlastně ty odcházející vlastníky vždycky vyplatit a pak se řeší vlastně interně, kdo by mohl nastoupit na jejich místo, pokud je někdo z těch klíčových zaměstnanců, kdo by zase ten podíl mohl, mohl vlastně získat a zase stanovený klíč k tomu, jakým způsobem ten podíl může získat, jak ho může, jak ho může nakoupit. Koupit. Takže taky zajímavý, zajímavý model, zajímavý scénář toho vnitřního procesu předávání, předávání v rámci firmy. Pak jsem mluvil o druhé variantě a to je varianta, že může firma zůstat ve vašich rukou a můžete ji manažersky zpravovat. Tohle samozřejmě neplatí automaticky úplně pro všechny firmy, protože jsou firmy, a typicky je to otázka velikosti, prostě v určitý velikosti firmy je to neúplně efektivní, nebo by to bylo problematický ji nechat profesionálně zpravovat, najmout skutečně kvalitního manažera, který by byl schopný tu firmu řídit a zároveň z toho vlastně generovat nějakou, nějaký smysluplný benefity pro toho vlastníka v podobě dividendy. Ale zase typicky bych řekl pro větší firmy, pro firmy, které mají vlastně nějakou manažerskou strukturu, víceúrovňovou, to nemusí znamenat mnoho struktur, nemusí to být rozsáhlá korporátní struktura, ale je potřeba, aby tam ta struktura byla. Firmy, které jsou řízené už vlastně procesním způsobem, anebo je dovedete do toho, že budou řízený s procesním způsobem, tak tam vlastně tahle cesta Existuje a to, co já vidím, že ona tam i často funguje. Že často v těch firmách. Už v určitém životním cyklu, když ta firma má za sebou třeba nějaký desítky let života, a ten zakladatel se dostává i do věku, řekněme 50 let nebo 45 let a víc, tak už často vlastně vidím to, že i ten zakladatel, ten, ta podnikatelská rodina, nemá všechny operativní funkce, že už je vytvořený manažerský tým, že často má ta firma provozního ředitele, někdy má i toho výkonního ředitele. A, a ty vlastníci jsou potom a, v roli vlastníků, pořád mají třeba a, nějakou strategickou roli, pořád chodí třeba a, denně do práce, někdy a, chodí na kratší dobu, někdy, a, teď jsem se zásil nedávno jediným našim klientem a on říkal, jo a už jsem právě takhle ten manažerský tým postavil, pracuju teď A Já jsem říkal, no a co to znamená? A on říkal, no pracuji těch 8 hodin denně. <laughs> tak a, a, a někdy pracuji 8, někdy samozřejmě pracují i menší počet hodin. A tohle je fáze, ve které si myslím, že můžete objektivně uvažovat i nad tím, že tu firmu budete řídit manažersky plně. Je to něco, co v zahraničí je v podnikatelských rodinách celkem běžnou záležitostí. Tady v Čechách zatím pořád máme ještě pocit, že musím v té firmě jako denně být, abych měl kontrolu, abych mohl věřit, že ty věci půjdou, aby se to nesesypalo. Ale často je to jenom naše jako vnitřní, vnitřní obava. A dá se vlastně nastavit systém, dá se vytvořit třeba board ředitelský, který pomáhá vlastně potom třeba koordinaci řízení ještě mezi rodinou a firmou, vkládá tam tu profesionální Roli toho vlastníka, který je přímo a, účastný nebo je přímo aktivní v rámci toho biznesu, tak aby skutečně třeba ten zakladatel se mohl opravdu stáhnout do vlastnické role. Tohle je určitě model, který a, přináší potenciál toho, že tu firmu dokážete více generačně udržet. A, protože je potřeba si uvědomit, že dřív nebo později a, každou rodinnou firmu a, ta rodina prostě opustí.

tom exekutivním módu nebo tom operativním módu té přímé práce. Není to, není to nic jako ne, nepochopitelného. Je to prostě tak, že tím, jak rodina se štěpí, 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 zvětšuje, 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 tak zjistíte, že v první generaci máte dvě, tři děti. Jedno z nich třeba se té role ujme, a další dvě ne. A třeba je budete, vyplatíte jiným způsobem nebo prostě benefitují na dividendách firmy. Ale logicky se pak začne dít to, že ta třetí třetí generace už s jistotou je jiná než ta druhá. Už nevychováváte ty vaše vnoučata, vy vstupují do toho jejich maminky, mají prostě trošku jiný životy. Motivace jejich se přímo zapojovat do toho řízení a chodit prostě do ty brigády a vykládat nějaký palety někde a tak dále, už je úplně jako jiná. Takže ten vztah i k té firmě, oni mají jiný. Někdy se ještě tam povede, že najdete toho nástupce, ale čtvrtá generace už přináší tak velký štěpení rodiny, už často má rodina desítky členů, má mnoho potomků, diskuze o tom, kdo by měl řídit, je, je dostatečně schopný, se stává mnohem komplikovanější a je skutečně systematičtější potom tu rodinu převíst do úrovně vlastnický, vytvořit vlastně a v rámci rodiny si řešit ty interní rodinný témata a řešit a diskuzi na téma právě toho equity, partnera equity vlastníka firmy, co chceme jako vlastníci, kam chceme firmu posunout, jak chceme pracovat s nějakým čerpáním benefitů a co s nimi chceme pak dělat. To je dostatečně široký téma, kterým se pak rodina zabývá. A ale řízení potom nechává na nezávislých profesionálech, který tuhle strategii naplňují. Neznamená to, že nemůžou členové rodiny ve firmě pracovat, ale i na to má rodina většinou velmi dobře vypracovanou strategii toho, za jakých podmínek můžou ve firmě pracovat, tak aby právě nedocházelo k tomu, že za prvý někdo z rodiny má pocit, že tam se někdo jako obohacuje z rodiny na úkor ostatních, a za druhý, by samozřejmě ta jejich role nepoškozovala firmu ani z pohodu ostatních zaměstnanců, aby tam prostě ne byli jenom vydržovaný, když to řeknu takhle. To nás skutečně musí plnit, prostě tu, tu kvalitu té práce a na, na úrovni toho, jako kdybych najímal někoho zvenku. Ale je to žádoucí, je to samozřejmě chtěný, rodina motivuje k tomu ty členy, ale nemělo by to na tom stát. V takovémhle případě rodina získává ten bonus v tom, že ta firma dál vytváří vlastně velkou část jejich majetkový podstaty rodiny, zůstává rodina podnikatelskou rodinou a má ten potenciál k tomu čerpat z firmy dividendy, který zase může rodina dál distribuovat, dál s nima pracovat. Často právě v těch, těch strukturách pak už ta firma se dělí a štěpí na nějaký holding, který má, má divizi na estate, na, na majetek, která vlastní nemovitosti třeba firmní, k tomu může stavit další vlastní nemovitostní portfolia, má tu provozní část, má třeba část, která má vlastně vývojovou otázku, má vlastně třeba patenty a podobně a tohle jim zase umožňuje další rozvoj to jejich podnikání. Tak, takže manažerská zpráva je samozřejmě výzvou pro každého vlastníka, ať už samozřejmě pro něj samotného psychicky, tak samozřejmě i pro firmu samotnou. Prostě na obou stranách je to výzva, ale je to výzva, která je řešitelná často výrazně jednodušejíc než si úplně původně připouštíme. No a já jsem pak zmiňoval i tu fázi likvidace firmy. Tato otázka se třeba objevuje v některých případech třeba menší společností. Společností, kde skutečně ta firma stojí přímo na té osobnosti toho vlastníka. On drží všechny vztahy a je to spíš takový, taková živnost, která se prostě kolem něj vlastně jako postavila, otáčí a je jenom zabalená pod SROčkem. Nikdy to bývají třeba, měl jsem to na ten příklad třeba na úrovni malinký Stavební firmy, která skutečně přímo stála na funkci vlastníka, na jeho vztazích. A, a, a opravdu, ta ekvita té firmy byla vlastně primárně potom alokovaná v nějakých třeba nevyplacených ziscích, v nemojitostech, který v čase vlastně ta, to, to, podnikání vlastně nabalilo a, ty vlastně velmi dramaticky převyšovaly vlastně hodnotu toho tý případný podstaty podnikání. Zároveň to byla firma, která ta, její ziskovost z toho samotného biznisu ne, nebyla nic, co by úplně jako budoucího kupujícího nějak zásadně zásadně nadchlo. A ty benefity prodeje byly v tomto případě vlastně nižší než benefity té likvidace která skutečně znamená, že uzavřete účetnictví, vypořádáte vlastně veškeré závazky a zjednodušně řečeno si pak vlastně rozdělíte, vyplatíte ten, převedete prostě ten majetek, který v rámci firmy zůstal na vás jako fyzickou osobu, tam, nebo ho zlikvidníte, převedete si prostředky na fyzickou osobu a s těmou si pak disponujete. Není to, ne, není to krach, není to bankrot, je to prostě jedna z možností, která je zcela relevantní a je určitě je využívaná v některých případech jako zcela nebo jako třeba nejvýhodnější varianta, nejvýhodnější cesta, že určitě se nebá zvažovat i tuhle, i tenhle ten scénář a často je to takový ten poslední scénář, takže si můžu dobře při nejhorším udělám tohle, to bude vypadat takhle a je to prostě jedna z variant, která vám může dávat určitý klid třeba při, třeba při vyjednávání s budoucíma kupujícíma. Tak, tak to jsou, to jsou možnosti, které máte. Všechny tři možnosti, co jsem popsal, prodej, manažerská zpráva a, a nebo a likvidace. Samozřejmě tou čtvrtou možností je ten, to předání v rámci rodiny a, a uchování firmy i pohledu té exekutivní funkce v rámci rodiny, nebo to, že ji převezme jenom jeden z potomků, který ji pak i vlastní a pokračuje v ní dál. Tak všechny tyhle ty a, scénáře jsem v českém prostředí v praxi viděl, na většině z nich se i přímo podíleli na té realizaci. Většinu z nich máme i u našich klientů v portfoliu, že ji takhle udělali. Takže není potřeba se ani jednoho z těch scénářů obávat. Co je důležité, je uvědomit si, že nejsme nesmrtelní, že skutečně každá věc v našem životě má svůj začátek, má svůj. Průběh Ale taky má svůj konec. A to, co je důležité říct, že když ten konec nevyřešíte, když ho nenaplánujete, když ho neuděláte v nějakém objektivním čase, kdy vy i vaše firma jste na tuhle transakci připravený, jste vlastně bych řekl v plný síle, v nejlepší kondici, a, tak a, vlastně firmu i rodinu ohrožujete. Protože pak tuhle situaci, když to neuděláte vy, tak prostě dřív nebo později bude muset vyřešit někdo za vás. A dopadne to na vaše blízký, dopadne to na vaše zaměstnance, dopadne to na firmu samotnou a to často má velmi devastující účinky. Ať už z pohledu vztahu, tak z pohodu cashflow. Takže nebuďme naivní, nemějme pocit, že prostě tady budeme navždy, prostě nebudeme. Pokud tohle téma je pro vás důležitý, tak samozřejmě patří těm tématům, kterými my s našimi podnikatelskými rodinami otvíráme, řešíme, který samozřejmě často pomáháme vlastně, propojovat ty rodiny mezi sebou a sdílet ty a, hlediska a, a názory na to. Máme připravený profesionální transakční tým, který pomůže a, jakoukoliv z těch letě, čtyř možností vlastně potom v, a, fakticky v praxi a, realizovat, ale začíná to tím, že potřeba si a, a, sednout a, s tuškou a papírem, a, nebo a, používáme Miro na tohle to a rozkreslit si ty varianty, rozkreslit si možnosti, výstup diskuzi, říct si, jaký jsou ty scénáře a najít tu cestu, která vám nejvíc vyhovuje a ke který vlastně optimálně chcete směřovat. Pak už ta technická realizace je už v úzovkách jenom to konkrétní řešení a to už má prostě svoje kroky 1, 2, 3, 4, které se zrealizují. Ale to rozhodnutí je zásadní a často je to to nejtěžší. Často právě dojít k tomu rozhodnutí je to, co paralyzuje toho vlastníka, v tom udělat další krok. Tak nemusíte v tom být sami, jsme tu samozřejmě pro vás, klidně se ozvěte. Příště bych se chtěl podívat na to, jak dát ten prostor někomu dalšímu k tomu, aby mohl tu firmu převzít. A, takže a, máte se na co těšit, já se moc těším u toho našeho dalšího dílu na viděnou na YouTube anebo na slyšenou na podcastu. Jinak budu moc rád, když mi napíšete třeba do a, komentářů, a, jak to vidíte vy a jestli se vám ten díl líbí, tak nám dejte a, hvězdičky hodnocení na a, podcastových a, platformách. Díky za pozornost.